Vážení přátelé zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea. Vítám vás u další kapitoly čtení knihy o Atlantidě. Tentokrát kapitola číslo 4, nazvaná Zvířata v Atlantidě. Mezigalaktická rada chtěla zajistit, aby obyvatelé ve svých fyzických tělech plně chápali a uznávali božství všech věcí. Měli radost, že se lidé ptali rostlin, zda si mohou utrhnout jejich plody, a výměnou za jejich štědrost jim zpívali a odstraňovali plevel, který dusil jejich kořeny. Lidé dokonce žádali o svolení i plevel, než jej vytáhli ze země. Pokud potřebovala být ze stromu odříznuta nějaká větev, Atlantané stromu nejdříve vysvětlili, co se chystají udělat, a on proto mohl stáhnout energii ze své větve. Poté mohla být bezbolestně odříznuta. Povídali si s elementály v krystalech a ti pak s nimi s radostí spolupracovali. Žádali o svolení duchy vody, aby do ní mohli vstoupit, a na oplátku se jim dostalo ochrany a bezpečí. Po celou dobu respektovali všechny formy života a citlivě vnímali jejich vibrace. Užitková zvířata. Když se původní dobrovolníci usadili, rada zajistila zvířata pro příchod do Atlantidy. Nejdříve přišla užitková zvířata. Koně, krávy, kozy, vysoká zvěř, ovce, včely a slepice. Záměrem jejich duše pro účast v tomto experimentu v Atlantidě bylo zjistit totéž, co u lidí. Dokáže se jejich duch inkarnovat do těla z masa a krve a přitom si stále uchovat své božství? Dokážou zvířata bezpodmínečně milovat lidi a sebe navzájem v rámci omezení fyzického těla a složitých výzev na zemi? Zpočátku to bylo relativně snadné. Lidé a zvířata se navzájem ctili a sloužili si. Lidé byli zvířatům hluboce vděční za produkty, které jim dávají, a na oplátku jim poskytovali potravu, přístřeší, milovali je a dodávali jim volnost. Krávy. Krávy pocházejí z Lakumy, jedné z hvězd kolem Sýria, která má mnohem vyšší vibrace, než na jaké se v současné době dokážeme naladit, a proto je pro nás dosud neviditelná. Jejich službou bylo poskytování mléka. Také se učili být uzemněné, klidné, vyrovnané, pevné, spolehlivé a mírumilovné. A pochopitelně názorně ukazovali nádhernou schopnost dávání. Vyjadřovali výrazné protiklady mužské a ženské energie. U krávy péči a lásku, u býka mocnou sílu a ochranu. Když nedávno krávy dovolili, aby do jejich těl vstoupila nemoc šílených krav, dávali lidem najevo, že je potřebujeme více než oni nás.
Jejich obětování se, když se nechávali spalovat na pohřebních hranicích, bylo způsobem, jak na to upozornit. Tyto plameny také pomohly pročistit některé vibrace bolesti a utrpení, které jsme my, lidé, skotu způsobili v průběhu mnoha tisíciletí. V uvedeném počátečním období Atlantidy však krávy žily v harmonii s lidmi, kteří s nimi zacházeli jako se členy rodiny. Dávali a přijímali opravdovou lásku. Koně. Koně také pocházejí z Lakumy. Jsou to vysoce vyvinuté bytosti a nabídli svou podporu lidem, když na sebe vzali atlantský experiment. Byli využíváni jako dopravní prostředek a lidé na nich jezdili bez sedel, bez uzdy. Jezdci na nich sedávali bez sedla, přidržovali se jejich hřívy pro udržení rovnováhy a pokyny jim dávali telepaticky. Mezi těmito nádhernými tvory a lidmi existovalo obrovské pouto lásky. Koně vyjadřovaly důstojnost, sebeúctu, čest a lásku a mnozí z nich vyzařují tyto kladné vlastnosti stále. Teprve až v době, kdy začaly vibrace Atlantidy upadat, byli zapřaženi, osedláni a využíváni při dostizích pro peníze. Vysoká zvěř. Tato milá a míru milovná zvířata, která také pocházejí z Lakumy, byla nervózní, opatrná a ostražitá. Přišla se sem naučit důvěře a v současné době nás stále učí o důvěře. Pokud uvidíte nějakého jelena nebo jinou vysokou zvěř, naznačuje vám to, že potřebujete více důvěřovat anebo se alespoň dívat na úroveň své důvěry. Slepice. Slepice přišly na Zem z daleké planety v jiném vesmíru, který nám není znám. Jejich službou bylo poskytovat vejce a peří. V onem raném období byly všechny ostatní energie pomalé, loudavé a pokojné. Slepice přinášely rovnováhu svou živostí, aktivitou a rychlostí. Do světa bytí projevovaly konání. Učili se žít, sloužit a poskytovat sami sebe. Kozy. Kozy přišly dávat mléko a byly experty na likvidování kuchyňského odpadu. Vtělili se z Orionu, který je duchovní univerzitou této galaxie, a nabízejí lekce osvícení. Ovce. Ovce byly mezi prvními užitkovými zvířaty, které sem přišly. Pocházejí z plejád a poskytují vlnu, útěchu a pocit schovývavosti a dobré vůle. Včely. Včely také pocházejí z plejád a přišly sem poznávat sladkost života a přinášet nám med. Slouží k opylování květin a názorně nám ukazují systém, řád a aspekty posvátné geometrie. A v oněch raných dnech pochopitelně nepotřebovali žádné žihadlo. Když se uvedená zvířata, která přišla poskytovat přímou službu lidem, usadila na zemi, Mezigalaktická rada sem vyslala domácí zvířata. Psi.
Všichni psi patřili ke stejnému plemeni, pouze se lišili barvou. V současné době je jejich nejbližší obdobou Lurcher, Larcher, nevím, jak se to čte, kříženec podobající se anglickému chrtovi. Jejich hlavním posláním bylo být s dětmi. Ty se učili chápat zodpovědnost za druhé, když museli brát do úvahy potřeby svého zvířecího mazlíčka. Dále se učili o druhé bytosti pečovat a vcítit se do nich. Na oplátku psi poznávali a prožívali život s lidmi. Jejich cílem bylo naučit se podporovat děti, udržovat je v bezpečí a chránit je před nehodami. Když se narodilo dítě, jeho energie k němu přitáhla jednoho psa, který se pak objevil v domě. Rodiče již očekávali, že se u nich objeví pes pro jejich dítě. Jednoho dne otevřeli dveře a našli ho za nimi. Každé dítě mělo svého psa a protože průměrná rodina měla 3 děti, tak v každé domácnosti žili nejméně 3 psy. Děti se svými psy zažívali přátelství a měli symbiotický vztah na všech úrovních. Psi chodili s dětmi dokonce i do školy. Proto jsme si každý přál mít v dětství psa. Přirozená délka života psů byla 13 až 16 let, což byla stejná doba jako dětství jejich lidských společníků. Na konci tohoto období si člověk buď vzal svého partnera, anebo se přestěhoval do nějakého ubytování pro svobodné a zahájil svůj výcvik, aby se mohl stát knězem nebo se mohl věnovat jinému povolání. Jakmile k tomu došlo, tak pes i člověk věděli, že jejich vzájemná služba se završila a jejich vztah již splnil svůj účel. Jejich energie se poté oddělila, pes zemřel a jeho duch se vrátil do svého domovského souhvězdí velkého psa. Po rozpadu Atlantidy se však lidé začali psy šlechtit pro vlastní sobecké cíle. Kočky. Kočky jsou osvícené a nezávislé bytosti. Jsou jediným druhem, který přišel na Zemi natolik rozvinutý, že se tu nemusel od lidí vůbec nic učit a tak nás nepotřebovali. Pocházejí z Orionu, velkého duchovního souhvězdí, a proto je jejich energie tak čistá. Dokonce i dnes jsou velmi nezávislé. V uvedeném raném období byly všechny kočky černé a vypadaly velmi egyptsky. Černá je samozřejmě barvou hlubokého tajemství a posvátných umění. Je to nejvyšší ženská vibrace. Do každého domu přišla jedna kočka, aby v něm pomohla udržet čistou a ryzí energii. V pozdějším období bylo jejich poslání zvyšovat energii v domě. Kočky v tomto zlatém období byly vegetariány, stejně jako všechny bytosti s vysokými frekvencemi, a nechali se krmit od lidí. Nepotřebovali drápky pro lovení nebo zabíjení kořisti, ale velmi rády šplhali po stromech a byli s nimi velmi spřízněny. V chrámech byli zaměstnáni lidé speciálně proto, aby pečovali o potřeby koček, a ty se těšili obrovské úctě. Byly využívány v chrámech, neboť měly velmi silné rozvinuté nadpřirozené schopnosti a proto se účastnili rituálů a obřadů a vnášeli své energie tam, kde jich bylo potřeba.
Léčitelé měli vždy kočku, aby zesilovala jejich moc. Pokud bylo uspořádání krystalů, jež byly používány pro léčení, nepatrně vychýlené, kočka je upravila a tak zajistila, že tyto krystaly poskytly optimální léčení. Kočky byly také vždy přítomny při umírání. V té době duch často potřeboval vedení a proto jeho kočka cestovala mimo tělo, aby jej mohla doprovodit a dohlédnout na to, aby se nestratil. Mágové také měli kočky. Když o stovky let později čisté bytosti poprvé pocítili, že se věci v Atlantidě začínají zhoršovat, požádali Orion o více koček, aby pomohli udržet světlo na zemi. V čisté Atlantidě pochopitelně neexistovaly žádné temné entity nebo negativní myšlenkové formy, ale později v době úpadku kočky dohlížely na své rodiny a ochraňovaly je před negativními entitami. Činí tak dodnes a snaží se střežit své majitele i planetu. Králíci. Třetími domácími mazlíčky zvířaty byli králíci. Stejně jako psi byli ochránci dětí i jejich kamarádů. Psi brali svou práci strážců velmi vážně a se svým láskyplným a praktickým přístupem pomáhali dětem rozvíjet si jejich mužskou podstatu. A pro zachování rovnováhy jim králíci nabízeli ženskou energii a byli mírní, příjemní a nadýchaní. Dítě vyhledávalo u svého králíčka útěchu, když se cítilo zraněné, neboť králíci pomáhají uzdravovat srdce. Psi a králíci plnili pro děti roli ochránce a pečovatele a ty je velmi milovali. Psi chodili se svými svěřenci do školy a králíci udržovali energii doma. Stejně jako kočky pocházeli i králíci z Orionu a nebylo neobvyklé vidět, jak si kočky a králíci povídají, neboť věděli, že přišli ze stejného místa, ale byly jim přiděleny odlišné úkoly. Kočky byly královsky vznešené a věděli, že jsou vedoucími, zatímco králíci byli praktičtí a nápomocní. Ostatní zvířata. Prasata. Prasata také přišla ve druhé vlně, a to z plejád. Přišla v rámci ekologické rovnováhy pojídat zbytky jídla. Podobně jako slepice byla v té době rychlá a aktivní a také vysoce ceněná pro svou inteligenci a moudrost. Nežila jako součást domácnosti, ale poskytovala lidem přátelství, lásku a péči. Ptáci. Celá škála ptáků se vtělila ze Sýria, aby se naučili zvládat gravitaci a uchovat si své základní kvality, zatímco budou spoutáni fyzickým tělem. Přišli sem učit klidu, důstojnosti a vyrovnanosti a připomínat pozemským bytostem, jež jsou připoutány k zemi, svobodu. Jasně zbarvení ptáci bez ustání přinášejí lidem radost svým zpěvem, svým krásným opeřením a poselstvím svobody. V Atlantidě byly obzvláště obdivované labutě pro jejich rozvahu, královskou vznešenost a klid. Naprosto zřetelně, názorně projevili účel svého života a dokonce i nyní jsou považovány za královské ptáky. Všechna čistě bílá stvoření vibrují na velmi vysoké frekvenci. Ryby.
Ryby dobrovolně přišly na Zemi ze souhvězdí ryb a jejich úkol byl ekologický. Měli udržovat moře a řeky čisté. Veverky obecné. Veverky obecné byly nádhernými, vysoce rozvinutými a moudrými bytostmi z Orionu, přinášejícími svobodu a pocit radosti a živosti. Potkani a myši. Potkani a myši nebyli posláni do zlatých časů, ale nakonec se v Atlantidě objevili v době jejího úpadku, aby vyčistili odpadky na planetě. Potkani byli agresivnější a živili se mršinami, zatímco myši měli jemnější energii, díky které využívali situaci, jež se jim naskytly. Delfíni. Delfíni, moudré bytosti této planety, si přinesly vysokou energii, moudrost a vědění ze Sýria. Jsou strážci kosmického vědění, kteří uchovávají informace podobně jako počítač. V telepatickém období byli internetem, ke kterému se lidé připojovali, aby získali informace. Delfíni se vtělili jako učitelé. Byli to jasnovidci, velekněží a velekněžky oceánů, kteří udržovali vibrace vod na vysoké úrovni. Lidé v Atlantidě pro ně stavěli obrovské bazény, plavali v nich s nimi a přitom telepaticky přijímali rady, informace a moudrost. Jakmile začala Atlantida upadat, mezigalaktická rada se rozhodla stáhnout posvátné starodávné vědění a moudrost a přesunula tyto informace do delfínů. Když se Atlantida nakonec rozložila, někteří z těch, kdo organizovali její zničení, na sebe vzali delfíní těla. Byl zaznamenán každý detail toho, co se stalo, a mezigalaktická rada používá tyto delfíni jako paměťovou základnu pro získání informací o tom, jak a proč došlo k pádu Atlantidy. Sfinga udržuje všechny informace týkající se naší planety jako celku, nejen pouze o Atlantidě. Informace o všem, co kdy bylo, co je a co bude. Dělá to tak od jak živa. Andělští delfíni a hlavní ametistová lebka, o níž se podrobněji zmiňujeme v 25. kapitole, uchovávají veškerou moudrost Atlantidy. Rada však chtěla mít naprostou jistotu, že tato data budou uchována. A proto jednotlivé soubory informací rozeslala k uchování odlišným bytostem. Každý z různých druhů delfínů udržoval 1/12 informací, stejně jako jednotlivé křišťálové lebky. Zvířata z jiných experimentů. Ostatní zvířata se do Atlantidy nezapojila. Sloni, žirafy a velbloudi se například vtělili do Afriky jako součást jiného experimentu a krokodýly a vačnatci přišli do Austrálie v rámci tamnější galaktické zkoušky. Lvi, tygři, leopardi a ostatní velké kočkovité šelmy byly rovněž součástí odlišného experimentu na Zemi a byly dokonce ještě vyvinutější a vznešenější než černé kočky. Když Atlantida začala upadat,
Mezigalaktická rada vyslala na kontinent intenzivnější a mocnější pomoc. Přes energetickou biosféru, která obklopovala experiment, přivedla veliké kočky, aby mohla být využita jejich neuvěřitelná frekvence. Později v Egyptě tyto velké kočky spolupracovaly s faraony, kteří nebyli tak čistí jako Atlantané a potřebovali větší podporu. Astrální entity. Komáři. Komáři nejsou božskými stvořeními, jsou to astrální entity. Lidé neustále vysílají nějaké myšlenky. Když byli lidé v nízkofrekvenčních obdobích velmi naštvaní, intenzivně vysílali tento svůj hněv a frustraci do éteru. Nakonec se z toho stala myšlenková forma, která se projevila ve hmotě. A tak se zrodili komáři. Stejně jako všechny temné síly, nám i komáři nadále slouží tím, že vyvolávají naši podrážděnost anebo jsou k nám přitahováni, když jsme rozčilení. Mouchy. Mouchy jsou také astrální entity, které byly stvořeny bzučícími, zlostnými myšlenkovými formami lidí. Zase tady chodí Václav. Běž na stranu Václava. Jsou odvrácenou stranou lidské schopnosti spolutvořit s božstvím. Po pádu Atlantidy se svět začal otevírat a lidé cestovali. Přestaly být dodržovány ekologické principy, které se rozvinuly v čisté Atlantidě. Odpad začal být problémem a s ním se šířily i mouchy a dále se rozmnožovaly. Po dobu 1500 let během zlatého věku Atlantidy byli lidé a zvířata přáteli. Navzájem se milovali a uznávali. Neexistoval žádný strach ani nebezpečí. Mnoho zvířat bylo součástí rodiny. Dokonce i tehdy, když zvířata a lidé začali jíst maso, činili tak na základě božské dohody. Například hladový člověk telepaticky kontaktoval stádo a jeho nejslabší člen se nabídl jako potrava. Tato oběť jej posvětila a byla součástí vzájemné výměny mezi oběma. Tento princip stále uplatňují domorodé a americké kmeny, které převzaly svou moudrost z Atlantidy. Než uloví nějaké zvíře, poprosí je ve své mysli o svolení, abychom mohli přinést zpět energii čisté Atlantidy. Musíme se naučit ctít zvířata a znovu se s nimi přátelit. A teď následuje cvičení, které se jmenuje komunikace se zvířetem. Tak schválně, co se teď naučíme. Pokud máte psa, kočku nebo koně, či jenom myš nebo králíka, provádějte toto cvičení s nimi. Pokud ne, tak má možná nějakého přátelského domácího mazlíčka váš soused, nebo si s vámi někdy přijdou popovídat ptáčci a vždy bývají na polích nějací koně nebo krávy. Čím hlubší vztah již máte s nějakým zvířetem vytvořený, tím pro vás bude snazší se s ním spojit. Ze všeho nejdůležitější je však láska, vcítění a dobrý záměr, který vyzařujete ze své aury.
je snazší provádět následující cvičení ve fyzické přítomnosti vašeho zvířete, ale pokud tomu tak není, komunikujte s ním na dálku. A teď samotné cvičení. Tiše se posaďte se svým zvířetem, pohlaďte je a mluvte na ně, pokud chcete, ale není to nutné. Představte si, jak z vašeho srdečního centra vychází růžové světlo a obklopuje vás. Poté je rozprostřete i okolo zvířete. Mentálně tomu zvířeti povězte, že jej milujete a že si přejete s ním komunikovat. Když pocítíte, že jste navázali komunikační spojení, telepaticky se něco zeptejte. Ve stavu přijímání vyčkejte, až vám do mysli vstoupí nějaká odpověď. Ta obvykle přijde v podobě myšlenky, o níž si můžete myslet, že je vaše vlastní. Čím více to budete procvičovat, tím rychleji dokážete rozlišit své vlastní myšlenky od odpovědi zvířete. Někdy se záblesk odpovědi objeví až později, dokonce třeba i následující den, a proto se uvolněte a užívejte si toto cvičení bez očekávání nebo napětí. Takže já vám přeju krásnou komunikaci s vaším zvířetem. Se mnou tady komunikuje zase zrzavý Václav. Škoda, že ho nevidíte. Bourá zase všechno kolem mě. Nádherně reaguje na toto cvičení, protože přišel právě, když jsme měli cvičit se zvířetem. Tak se na to podívejte, jak já tady cvičím s Václavem. Takže vážení přátelé, zpráv z galaxie, tohle je konec 4. kapitoly knihy o Atlantidě. Od mikrofonu se s vámi loučí Václava, Andrea a Václav. Vidíte, jak mi narušuje moje myšlení tento Václav. Tak dobrou noc, hezký den. Václave, nech toho.